Sousedé se mohou zmínit v práci nebo v okruhu svých přátel. Většinou jsou tou nejlepší reklamou, protože tam sami bydlí. Znají každý kámen, historii a vývoj okolí. Jsou důvěryhodní a mohou výrazně ovlivnit rozhodnutí zájemce. Lokální marketing. Dobrým podpůrným nástrojem jsou ty aktivity, které děláte přímo v okolí domu, v dané čtvrti nebo vesnici. Letáky do schránek. Ideální řešení například pro panelové domy, kde žije spousta lidí. Můžete tím vyvolat poptávku třeba u nájemníků, kteří by tam chtěli bydlet ve vlastním. Lidé v domě jsou většinou motivovanější zaplatit vyšší kupní cenu. Existují u nich vyšší potřeby, například přestěhovat starší rodiče blíž k rodině, nebo pomoci dětem s prvním bydlením a mít je stále pod dohledem. Oslovení sousedů. Sousedé se mohou zmínit v práci nebo v okruhu svých přátel. Většinou jsou tou nejlepší reklamou, protože tam sami bydlí. Znají každý kámen, historii a vývoj okolí. Jsou důvěryhodní a mohou výrazně ovlivnit rozhodnutí zájemce. Každý by přece chtěl bydlet vedle svého dlouholetého kamaráda. Reklamní plachta. Reklamní plachta je nejvíce podceňovaným nástrojem při prodeji domu a bytu. U rodinných domů je to často výrazný zdroj zájemců na prohlídku. Celé okolí ví, že dům prodáváte a šíříte tu informaci dále i bez vašeho přičinění. Eventy. U speciálních typů nemovitostí můžete uspořádat zajímavou společenskou událost. Ta vám pomůže objekt zviditelnit a zároveň díky ní dáte jasně najevo, že je nemovitost k prodeji. Platí to například u historických objektů, velkých luxusních domů či komerčních objektů.